Ahoj, to jsem já, Fénix. A vítám tě u videa na druhý díl a bude to hra Shake and Fidget. Doufám, že se ti to bude líbit. Tak, po dlouhý do... to je dlouho, co jsem natáčel Shakea jako svoje první video na svůj kanál. Tak zkusíme vůdce pirátů, jo, sundáme. Tak si ho moc nedávám. Ach jo. Nevadí. Wow, ty jo, to je expení. Wow. Ty jo, tak si vezmu tenhle hned. Tak, podíváme se na Tubio 2. Tady máme nějaký ty věci. A zapomněli jsme se podívat na hlavního, tak se potom podíváme. Proč tady máme líky na inteligenci? No není čaroděj. Spadne něco? Jo! Spadla mi na výdrž. Bomba. Tak. A nemám. Já nemám prachy. Ach jo. Spadne ještě něco lepšího? Tak nic, aspoň jedno štěstí se stalo. To se počítá. Tak Eris už dodělala práci. Zkusíme tady další podzemí. Strom, který nemůžu furt sundat, až štve mě. Nečum na mě. Tak. Ty expy jsou tady hodně dobrý. Tak. Teď se podíváme na hlavní. Jsme tady něco nepromeškali. Tyjo, to se laguje. Ježiši. Lagování. A to za... A přitom žádný video nemám zaplý. Co tu je? A cechový souboj. Tak to přeskočíme na... Tak to přeskočíme na sebe, protože by to bylo... Příšerně zdlouhavý. To bude trvat dlouho, než se tam dostaneme. Já si myslím, že tohle střihnu. Už tam vidím své jméno. Tak a teď jsem na řadě já. Prosím, sundáme ho, sundáme ho. Prosím, že jo. Tak nic. Ach jo. Tak Donute se do toho zápasu ani nepřipojil, to nevadí. A nikdo tady udělal 80. Wow. Tak. A jinak, kdybyste se ptali, kolik toho hodin natáčím, tak byste se smáli. Já jsem to byl pryč a nemohl jsem natáčet. Tak natáčím o 22 hodin večer. Bude směšný to. Takhle pozdě si vzpomenu na nahrávání. Proč ne? Mě to nevadí. Doufám, že vám to vadí nebude. Tady mi skončil Elík, tak si hodíme. Tak. Koukali jsme se tady? Tak. Tyjo, to je bída tady, to je bída. No.
A už ta chobotnice spadne už konečně. Ta chobotnice mě už štve asi hodně dlouho. Už mi trvá... Už 3 týdny se snažím, abych jí sundal, ale ona se prostě vyhne. Jak se vyhnu já, tak ona se vyhne. A nebo jak já dám tritik, tak ona dá taky. Teď jsem měl štěstí. Dvojitý štěstí. Třetí štěstí. A už jsem to zakřik. O, pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď. To je normální zázrak. To je úplně... Jo, dali jsme ho. Konečně. Ty jo. A ještě 80, jo. To je krásný. Dáme podzemí, já mám úplně radost. Konečně ho tam nemám. Tak to jsem udělal pěknou blbost. Utočím na ti. Na 135. A máme tu více pirátů jako u hlavní postavy. Velký plus. Hurá. Tak. Konečně. Jsme konečně se někam posunuli. Tak. To si dáme. To expení se zase zmenšilo. Půjdeme na postavu... Eris.cz, která jsem včera hrál a sundal jsem 2 podzemka, vám ukážu. Sundal jsem tady to a tady jedno. A tady mi spadly epické boty a tady mi spadla epická hůlka. Epická hůlka a jmenuje se to Hůl Lule. Lule. No a epické boty. Bojové magie. Wow. To je název. Ne, nemůžu se smát. Pěkně. A jinak jsme díky tomu udělali i level. Já se zautočil na velký. To jsem udělal blbost. Tak to jsem udělal velkou chybu, na tohohle máme útočit. Tritik, druhý. Prosím, že mi nedá velkou ránu. No, a furt mu nechám takhle. Ach jo. A jinak... Máme tady i novou postavu. Myslím si, že už asi už existuje 2 týdny. Já teď nevím přesně, kolik to je. Myslím 1 nebo 2, teď nevím. Dumpar na světě 21. A jinak tady se stal epický fail. Já si myslím, že jak se nikdo na tohle podívá, tak se zasměje. Nemám klíče. A podívejte. Spadne mi klíč. Ale spadne mi 2x. Podívejte. Jeden klíč a druhý klíč. Já to nepochopím. Proč mi spadnou 2 klíče? Mně se ještě nikdy nestalo, že mi na postavě by spadly 2 klíče. To znamená, že si beru tady ten horní. 2 klíče, to je hustý, no. To je... Já nepochopím tady to, nepochopím. Proč nám tady blekácech? No, já jsem připravený. Jo, a jinak bude bude nový video a bude to na Ice Catch. Doufám, že se vám bude ten první video, první díl Ice Catche líbit. Bude točen. Budu ho točit neděli, ale čas vám ještě neřeknu, protože ještě nevím, že kdybych řekl nějaký ten čas a nesplnil bych to, tak
bych nějaký zklamal. Zatím necháme si to na neděli. Tady to je let's play na Shake and Fidget. A ne na nějaké video, co ještě není. Tak. No, tady inteligence, no, nám dělá problém. Který bude hotový? Tu byl 3, bude hotový. Tak. Ne. Tak si vylepšíme, než bude hotový. Už za 6 minut. Tak. No. Proč máme zase tady blikáce? No to si děláte ze mě srandu, ne? Ach jo. Co to je za cech tady to? Co to je za cech? Ty lidi jsou tak líní, aby se přihlásili. To je blázinec. No. Ještě nám někdo jde. Ach jo. Ty jo, kolik tam nás vůbec je. Ty jo, jako odešl. Jak já jsem s donutkem odešel z toho cechu, tak lidi začali odcházet a my začínáme být horší, no. Na kolikáté jsme pozici? Na 150 jsme byli a teď jsme na 149. Ach jo, to je hrůza. To je taková hrůza, že se mi z toho chce brečet. Ve videu vám brečet nebudu. Na to si pište. Brečet nebudu. No, za 20 sekund tady bude hotový hlavní postava Doom pár. A jinak budu se snažit nedělat faily jako v tom prvním díle, že jsem Tubeovi 2 říkal Doom pár 2. To byl fail, já jsem se tomu i smál. Ach jo. Prostě ty faily tam prostě nechat. Diváky to bude takhle to. Nejvíc to baví, diváku baví, že jak uděláte nějaký fail a vy to tam necháte, tak ty like zvednou, dislikey budou menší a sledovanost se zvedne kvůli tomu, že uděláte nějaký fail. Nejlepší bych to udělal tak, že bych ty faily dal na začátku videa, potom by tam skončilo intro a potom by bylo normální video. No, nějaký to dělají tak, že třeba mají video a ty faily nechají tak, jak se staly. Já si myslím, že je lepší dát ty faily všechny dohromady, aby se zasmáli pro začátek a potom by si užili normální video. No. Tak tu bylo dvoje hotový. Nechtěl jsem si náhodou něco koupit. Jo. Výdrž. Ty jo, ale ty XP jsou tak velký. Ty jo, kdyby jsme dělali takhle levely. Že by... Jo, bude 79 dneska. Doufám. No. Nevím ani, jak to je dlouhé. Ty jo, 14 minut. No, 14 minut si myslím, že... To je failový tady to. Teď. Ahoj.
To jsem já, Fénix, a nejsem tu sám, mám tu hosta Donutek. Čau, ty lidi.